Každému podle jeho gusta. A tak si naser. A tak si naser. Myslel jsem si, že je to zázrak, že jsme se potkali, že tohle se stává jednou za život, že se to asi nikdy nestane. Stalo se, ale ty můžeš mít, na koho se podíváš, můžeš mít, na koho se podíváš a já to nejsem. A tak si naser. Naser si a buď šťastná každému podle jeho gusta, každému podle jeho gusta.